O prázdninách jsme byli v Kateřínských jeskyních. Je to tady moc pěkné. Nejvíce mi líbilo Čarodejnice z Krápníku a samotný Krápníkový lesík. Doporučuji, ať se tady někdy zastavíte. Ahoj! O prázdninách jsem si povídala s papouškem. Přišlo mi to legrační, tak jsem se tam celou dobu smála. Z toho papouška jsem vytáhla, že se jmenuje Pepík a jsou mu 3. S tím papouškem jsem si povídala v zoo. A dokonce ta zoo byla udělaná z domu, ve kterém bydlela moje prababička, když byla malá. Samozřejmě jsme ji tam měli s sebou. Viděla jsem i hrobeček mojí praprababičky. Prababička se tam potkala i se svojí nejlepší kamarádkou. Bylo to super! Konečně zase do bazénu. Moc se šnorchlem neumím. Asi se půjdu vyspat. Jsem strašně unavená. Já s bráchou milujem pláž a hlavně mají výbornou zmrzlinu. O prázdninách jsem byl v muzeu ve Velké Bystřici. Byla tam cestička, na které stály auta. A bylo to dekorativně udělané. Nejvíc mě zaujala hrací konzole. Památka odtud je moje mississippská SPZ-ka. O prázdninách jsem byl v Itálii. Bydleli jsme v převozném domku číslo 13. Jednou jsem byl asi 50 metrů od břehu a kousnul mě krab. A postavil jsem velký hrad z písku. 6. den jsem v písku vyhrabal vanu. Tak jak to začalo? Pěkné odpoledne vám přeji, vážní posluchači, tady je Martin Štědrý z rozhlasové stanice Štědroň a přišel jsem udělat rozhovor s dovolenkářem Jakubem. Dovolenkáři Jakube, kde pak jsi byl na dovolené? Tak všude možně. No to jste mi tedy pověděl, novinu. Mohl byste být trochu konkrétnější, diváci v rozhlase jsou velice zvědaví. No to sice nevím, jestli jsou zvědaví, ale vím, že jsem byl v Řecku a v České republice. Stačí? No a líbilo se vám spíš v Řecku, nebo spíš v České republice? No, víš, v Řecku tam bylo větší teplo. No ale jsou přece i lidé, kteří mají rádi větší zimu než větší teplo. No to teda nevím teda. No tak asi ne, no. Tak děkuju. A co jste tam dělali v tom Řecku? Byli jsme u moře, co bychom tam asi dělali jinýho. A co se dělá u moře? Jako nevíte, jo? Já nevím, já jsem nikdy u moře nebyl. U božák. U moře se plave samozřejmě. Nebo teda v moři se plave. A jsou tam třeba nějaký ryby?